si je teď. Dnes je ale divné počasí. Něco tu smrdí. Kanál asi. To mám rád. Ale o tom budu povídat až pak. Dneska je strašně nízký tlak. Smrad. Smrad je můj kamarád. Už jako malému mi bylo dávno si u kanálu hrát. Jmenuji se Dan Glano a budu vás tu zpěvácet. Tak volám. Smrade, kamaráde. Máš to taky, tyhle tlaky? Mám pořád nízký tlak. Taky tak. A co dělá díky ťak? Znal jsem jednu Kláru, když mluvila, táhlo to jak z kanálu. Měla dceru Klárku, tam to táhlo jako z kanálu. Se toho zhostím. K večeři kuřevy kostím. Už jsem mluvil dlouho. Pokračuj ty troubo.